budu hrát nějaký, nevím, no, jestli mám hrát CS nebo Vovko, no to je jedno. Nicméně, zdravím všechny, já bych vám rád představil Germi a je to vlastně líderka českého týmu za eSubu. Ahoj, vítám tě na mém streamu, jak se máš? Ahoj, moc mě těší, mám se dneska fakt dobře. Za chvilku budeme s holkama i trénovat, takže super. A když trénujete s holkama, streamujete to, nebo jakoby to máte nějak soukromně? Tréninky určitě nestreamujeme, protože si myslím, že to jako není dobrý v rámci nějaký konkurence týmů. Jasně, že by viděli vaše taktiky a rozhovory vlastně o tom, jak ty taktiky optimalizovat a tak, přesně tak. Chápu. No a jak vlastně ty jako holka, že jo, což jakoby ve hře, teďka už to není takovej jakoby rozdíl, ale dřív prostě, já nevím, třeba 5 let zpátky, když holka hrála nějakou hru, tak to bylo úplně jako, že wow, jako že holka hraje jako hru, jako že ty jsi fakt holka, nejseš kluk. A jak jsi vlastně dostala jakoby k CSku a celkově ke hrám? Tak já začala hrát, nebo já jsem hrála jako hry od jak živa, ale jako k multiplayeru jsem se dostala přes mýho kamaráda v podstatě z letního tábora, protože fakt člověk ještě byl mladý, že jo, a tak. A začala jsem s nima hrát Call of Duty jedničky, normálně onlinem. Pak jsme spolu přišli na 4kový díl a ve 4kovém už se založila dívčí sekce v eSubě. A koukala jsem, že prostě holky hrajou, chtěla jsem to s nima zkusit, napsala jsem jim a oni mě prostě vzali a od té doby jsem v podstatě v eSubě a z Cotka jsme pak přišli na CSko. Jo, takže ty jsi vlastně začínala na CODčku. A hrála, jakoby na jakém CSku jsi začínala, jakoby 1.6, Source, nebo jakoby Gočko? V Gočku, až my jsme přecházeli až na Gočko, protože to jsme tenkrát v podstatě to byly 2 ženský týmy, teďka jsou taky 2 ženský týmy v eSubě, ale dřív byl Cotkovej, 4kovej a CSkařský tým. A CSkařský tým zaniknul a my jsme se v podstatě přesunuli na jejich místo v té hře Go. A druhý ženský tým tam je League of Legends. Chápu. No a jaký to bylo pro tebe, ta změna z CODčka na Counter-Strike? Jako je to, myslím si, že pro hodně hráčů Cotka je to velká změna. Teď už to samozřejmě trošku díl co to hraju, takže už to tolik nevnímám, ale furt je to velký rozdíl, co se týče ekonomiky hry, rozdílného spray patternu, v podstatě v Cotkách, kam člověk zamířil, tam to letělo. Takže tady je to takové trochu rozdílné v tom a hodně Cotkařů s tím zrovna má problém, no. To znám, to znám z vlastní zkušenosti, vlastně my jsme dřív jako kamarádi hráli CODčka pořád a vlastně třeba dvojky, no vlastně jakoby hráli jsme skoro každý díl, ale jako nejvíc jsme hráli MV2 a tam prostě UMPčko s tlumičem, to bylo úplně nejvíc OP zbraň, prostě Achillův palec u nohy, stejně umřel. To bylo oproti CSku docela rozdíl. No já osobně teda hraju CSko od 1.6, je škoda, že jsi to nehrála jakoby už dřív, protože to mělo určitý svý kouzlo. Ale jakoby GOčko se docela povedlo Valve, no. Jsem zvědavý, jestli ho třeba někdy přesunou na Source Engine 2, jako to udělali u Doty. Myslím si, že by to bylo hodně zajímavý, no. Asi jako je to výhoda, byla by to bývalá výhoda, kdybych hrála určitě ty předchozí díly, protože takhle člověk v podstatě musí se ty principy učit úplně od začátku, ale je jako dobrý, no. Ale tak, jelikož jsi líderka, tak jsi to podle mě asi zvládla bravurně, protože jinak by ses asi nestala líderkou, že? No, tak líder týmu se nevybírá podle toho, jestli je nejlepší nebo nejhorší, ale podle toho, jak zvládá prostě ten tým manažovat. Většinou to bývá i strategy leader a upřímně většinou ten kapitán opravdu nebejvá tahom týmu. Jasně. Prostě caller. Říká vlastně lidem, kam mají chodit a oni už si poradí. Tak. A hodně to je taky o tom, jak člověk dokáže vycházet s lidma a tak, aby ten tým dokázal prostě udržet spolu, i když je nějaká krize a tak dále. To určitě zná každý, kdy vlastně hrajete, nedaří se, je ticho a pak prostě to bouchne a hádka jak prase o tom, kdo co podělal, to určitě
No, to se u nás nestává. To je určitě základem dobrého týmu, no. A vlastně, co teďka plánujete, jakoby nějaké zápasy, nebo jak to říct, co do budoucna plánujete s holkama? My s holkama v podstatě nejsme vůbec dlouho spolu. Je to tak, v podstatě teďka to bude měsíc a půl, co jsme nějak jakoby složený pořádně. Museli jsme změnit sestavu, takže my s holkama teďka projíždíme všechny mapy a v podstatě děláme takový ten nutný základ týmu, aby člověk prostě dokázal znát prostě veškerý taktiky na každý mapě, aby dokázal prostě pomoct týmu hodit někam smoke, hodit někam flash a tak dále. Rozumím. Tak to s holkama v podstatě teďka na základě děláme. Bohužel všechny důležité věci, jako byla třeba kvalifikace na Katovice, byly fakt 2 týdny po tom, co my jsme se jakoby složili, takže jsme tam neměli úplně možnost nějak líp ukázat, ale myslím si, že časem prostě budeme jenom lepší. Až prostě, jako teďka plánujeme hlavně Night Cupy hrát proti klukům, protože myslím si, že to je dobrá příprava a uvidíme, co dál. Rozumím. No je škoda, že se neukážete v Katovicích, protože by to byla změna vidět tam jiné tváře než klučičí. A když bych se tě zeptal třeba, kdo je jakoby tvůj nejoblíbenější hráč jakoby z Counter-Strike scény, jako těch takových slavnějších, třeba Guardian, nebo jakoby komu fandíš celkově? Jako já mám nejradši Pašu, je to asi hodně to dělá jeho styl komunikace, nejenom s hráči, s fanoušky, prostě je to vypadá jako hrozně milý kluk a je mi to hrozně sympatický. Co se týče hry, tak prostě je to, podrží ten tým prostě a fakt se těším, až se pojedu podívat do Katovic, že se tam s ním prostě potkám, uvidím a tak dále. Už jsme se tam viděli minulý rok a prostě je to fakt fajn člověk. Rozumím. To ti docela závidím, že vlastně ty máš jakoby přístup přímo takhle k těm hráčům a když si vlastně někým chceš pokecat, tak jako prostě v rámci toho, že spolu vlastně jakoby hrajete, tak určitě jste někde v zákulisí, třeba spolu i jdete třeba na pivo, nevím, jak to probíhá. Myslím si to jenom a určitě to musí být zajímavý, ne? Jakoby prostě takhle třeba potom s nepřátelským týmem prostě třeba pokecat u pivka, nebo nedělá se to? Nepřátelsky. No, v podstatě v Katovicích to je tak, že veškerý tyhle VIP lidi jsou zvaný na takovou party, kde si v podstatě můžeš pokecat úplně s kýmkoliv. A v podstatě my s SUBY jsme byli úplně v jiném zákulisí než hráči, což tenhle rok budeme teda s nima, ale člověk se prostě snaží, protože znám, jak je to na lankách, tak se snaží fakt otravovat úplně co nejmíň a pokecat si opravdu až jako na ty nějaký party nebo prostě po zápase, ale sdílet s nima zákulisí neznamená, že člověk jakoby vyloženě za nima bude se s nima povídat, protože pro ně je to důležité se hlavně připravit na zápas a tak dále. Rozumím. A stalo se třeba někdy ve tvé kariéře, že vlastně třeba jste porazili druhý tým a někdo to psychicky neunesl a začal vás slovně napadat, nebo celkově jako nějaký urážky, jestli padaly? Jako na LAN akcích se to nestane, protože většina lidí, co si budeme povídat na herní scéně, jsou takový online hero, takže na akci prostě nejhorší asi, co se nám stalo, že vyloženě nepřišli podat ruce nebo něco. Jasně. Ale řekněme, že takový problémy jako na LAN akci člověk neřeší. Co se týče zápasů, tak jelikož jsme holčičí tým, tak se s tím setkáváme docela často s nějakým hejtem. Ale člověk se na to tak nějak jako zvykne, v pohodě. Určitě asi není příjemný, když prostě nějaký klučina osočuje, jakoby, že jsi holka a hraješ vlastně hry, že? Nebo stává se ti to, jako, že ti někdo uráží kvůli tomu, že vlastně holka hraje hry? Pravidelně, v podstatě. Tam jde o to, že to má takový 2 stupně, že když někdo hejtovat chce, tak si důvod vždycky najde. Takže když je holka dobrá, tak nadávají, že jelikož je dobrá, tak musí být hrozně hnusná a tak dále. Ježíš, to je hrozný. A když se třeba nedaří, tak je to zase, no jo, ty jsi v tom týmu, protože jsi holka, že jo, a tak dále prostě, takže kdo chce psa mlátit, hůl si vždycky najde, nebo tak nějak se to říká. Rozumím, no a
vlastně ty nehraješ jenom CSko, ty vlastně hraješ i hry třeba od Blizzardu, například Diablo, ale co jakoby je důležitý, nebo důležitý, co je vlastně jakoby takovým hlavním, ty vlastně děláš cosplaye z různých her. Vlastně teďka tady má otevřený tvůj profil a na úvodce máš velmi pěkné cosplay, co si udělala, co si budeme povídat, ten nalevo s tím červeným očíčkem, ten je cool. Jo, děkuji moc. A jak dlouho se vlastně věnuješ tomu cosplayování? Hele, teď to budou asi tak 2 roky v podstatě. Není to nějak dlouhá doba. Ne, už bych se asi neoznačila za začátečníka, protože se snažím ty kostýmy držet na určitý jakoby kvalitě. Snažím se tomu věnovat vždycky čas, abych se za to fakt nemusela stydět, za to, co dělám. Takže... Já bych rozhodně řekl, že nemusíš, ty cosplaye jsou úžasný. Jo, děkuji moc. Každopádně není to nic, co bych dělala nějak hodně dlouho, ale myslím si, že už jakoby jsem v takovém nějakém povědomí té scény, že se tomu věnuju. A jsou třeba nějaký cosplayerský soutěže, nebo jakoby jak často třeba vytahuješ nějaký cosplay, který jsi vyrobila? Po případě kam je skladuješ, protože určitě nemáš jenom jeden, takže a v šatníku to asi tak jako běžně nenosíš, nebo nemáš? No v podstatě snažím se skladovat teďka, kde se dá, je lepší mít na to nějaký určený místo, teďka to mám třeba na skříni, zrovna v takových taškách, všecko poskládaný a zbraně v garáži, ale to je ohledně skladování, to pak každý cosplayer řeší nějakým svým způsobem. Ale co týče soutěží, tak třeba zrovna v Katovicích budu soutěžit jako jediná Češka tam. Takže se na to docela těším. Na soutěže jezdím tak jednou za 4 roku, jednou za půl roku, prostě podle toho, jak ta soutěž je prestižní a co se dá vyhrát, protože ráda bych to vždycky spojila s nějakou příjemnou výhrou, jako třeba na Road to BlizzCon jsem mohla vyhrát 3D tiskárna a tak dále. Oh, wow. Takže když je nějaká taková tak jako seberu síly a něco vytvořím, no. A jaký máš nejoblíbenější cosplay svůj? Můj nejoblíbenější cosplay, už je to takový, že se to takhle dá spojit dohromady. Můj kostým asi, co mám nejradši, je Demon Hunter z Diablo 3, protože mi přines jakoby hodně pozornosti, hodně úspěchů a fakt ho mám ráda, nosí se dobře a lidem se hrozně líbí, takže... Já jakoby se moc Diablu osobně nevyznám, ty tady máš na fotce fotku vedle Tyraela, to je ten Demon Hunter? Na té fotce by měl být, myslím, Tyrael, pak Zvovka Panda. Ano, je to tam. A pak jsem tam já, no. Tak to je ten Demon Hunter, v podstatě má kuši rozkládací a tak, takže... Jenom taková zajímavost, je tak už funkční? Nestřílí, ale můžeš ji normálně zaklapnout a rozevřít automaticky. Automaticky, jo, páni. No, to zmačkneš a ono se tak rozletí. To je paráda. No a co teďka vlastně plánuješ udělat za cosplay nebo kostým? V podstatě teďka plánuju Haven Paladinku z Heroes of Might and Magic 7, což je takovej hodně full armor kostým. Jinak já říkám kostým, protože v počátku je kostým a že když člověk tomu dá nějakou ten roleplay a to herectví, tak se z toho stává cosplay, takže... Jasně. A jenom, aby lidi měli jasno, tak tady mám obrázky, co jsem jako nějak plánovala před nějakou dobou. Takže to uprostřed je právě ta Haven Paladinka, na který pracuju zrovna třeba i právě teď. Takže fakt se těším, až to bude hotový, jestli se to lidem bude líbit, protože já jsem z toho nadšená, že můžu udělat něco takhle pěknýho. A hlavně, že to ještě snad nikdo nikdy nedělal, takže tak. Skoro aby si to nechala udělat na zakázku a vyrobit to z hliníku přímo, to by dodalo tomu, myslím si, určitý kouzlo, jakož by to vlastně bylo by to reálný na pohled, jakoby myslím na ten kov vlastně takhle, když ten cosplay jako vypadá určitě stylově, když je to z nějakého materiálu, nevím z čeho se to vyrábí, nebo jakoby co na to používáte, ale třeba u kovových částí to občas prostě nedává tomuto kouzlo, když to není opravdový kov. Tak to je právě to umění, že čím lepší cosplayer, tím víc jako kov to asi vypadá.
taky použitý techniky, ale do toho se nebudu jakoby zamotávat. Kdybych si to nechala asi vyrobit, tak bych se okradla o tu nejlepší část, což pro mě je právě to vyrábění. Jasně. To bych určitě nechtěla, ale zas na druhou stranu dělat si to celý z hliníku, tak v tom člověk nechá takový příšerný peníze, které už teďka jsou dost jako vysoký, jenom když se to člověk dělá z nějaký pěny nebo termoplastické hmoty, takže to by byla určitě zabijárna, prostě nechat si to udělat z nějakého takového materiálu. A teď se ještě zeptám jakoby ohledně stříleček, vlastně Blizzard teďka plánuje vydat hru Overwatch, nebo plánuje, je teďka v betě a postupně se tam dostávají lidé, už nejen streameři a profesionální hráči, ale už i normální lidé se tam můžou dostat. Ty jako vlastně FPS hráčka za eSubu vlastně trénujete ten Overwatch, nebo dostala ses k tomu nějak? Zrovna včera byl v Alza Game Center showmatch, na kterým jsem se podílela. Dostal jsem se k tomu, považuji to za super střílečku, líbí se mi, že to v sobě kombinuje FPS prvky i s MOBA hrama, což jsou ty ultiny tam. Líbí se mi ty klásy, který si tam člověk v podstatě může zvolit, strategii, kterou může využít. Fakt je to zajímavá hra a přemýšlím nad tím, že bych si to fakt koupila a hrála, protože dalo se mi to hodně zábavný a určitě v tom vidím i jako kompetitivní budoucnost v té hře. Právě třeba spoustu lidí si bude myslet, že je to takový Team Fortress a že to vlastně taková, že to nebude moc kompetitivní hra, ale myslíš si, že to má vlastně vůbec ambice, aby se ta hra stala kompetitivní? Určitě má a právě i to, že je schopen Blizzard pořádat něco jako showmatche v tom, nasvědčuje tomu, kam to budou chtít hrát. Takže myslím si, že ano, určitě, protože přetahuje to i hodně hráčů Heroes of the Storm, přetahuje to i hodně FPSkařů a pokud jenom to bude mít tu podporu, jakou vypadá, že to bude mít, tak do toho ty lidi prostě půjdou. A co si myslíš, vlastně Blizzard psal, že to bude free to play, ale potom se rozhodl, že to vlastně bude stát ty peníze. Myslíš si, že je to dobrý, že to lidi koupí, anebo ne? Jakoby já osobně si myslím, že je to lepší, protože kdyby to bylo free to play, tak si myslím, že by bylo na serverech hodně cheaterů. Jelikož třeba takový Counter-Strike příklad, že jo, hra stojí 300, někdy ve slevě i za 100 a pak prostě jsou servery plný cheaterů, protože jakoby někoho nebude mrzet ta 100, že jo. Nicméně, když si někdo koupí hru za 12, tak už si asi dvakrát rozmyslí, jestli bude cheatovat nebo ne. Jasně, no, to je docela věc, na kterou jsem přemýšlela, jestli je lepší být to free to play, anebo za to platit. Zase na druhou stranu, přece jenom ty Battle.net accounty jsou tak propojený, že by člověk nechtěl si určitě nechat zabanovat account, obzvlášť pokud, když si vezmeme, že by to mělo být free to play. Kdyby to mělo být free to play, tak budou určitě placené skiny a další věci. Ale nebude, no. Uvidíme, jestli je to dobrý krok. Každopádně myslím si, že kdo se rozhodne cheatovat, tak bude mít vždycky peníze na to, aby si tu hru koupil znova, ať bude stát kolik chce. Takže uvidíme. No, já si myslím, že to spíš ze začátku odláká spousta potenciálních hráčů, který by, kdyby to bylo free to play, do toho třeba i šli, vyzkoušeli a začali to hrát i kompetitivně. Takže se jenom čas ukáže, jestli je to pozitivní krok nebo krok zpátky. No. Právě jakoby ze zkušenosti Heroes of the Storm je placená, teda je to free to play hra, ale nelíbí se mi to z toho důvodu, že vlastně člověk si tam musí kupovat hrdiny a ty hrdinové nejsou dvakrát levný za in-game peníze, které se shromažďují celkem dlouho, pokud si chcete koupit nějakého lepšího hrdinu a prostě je výhodnější nebo rychlejší prostě si koupit toho hrdinu za peníze jako reálné. To se mi na té hře strašně nelíbilo, protože si vlastně člověk nemůže při nějakých, kdyby se chtěl jakoby stát lepším hráčem, tak vlastně nemá tu možnost hrát i za ty jiné hrdiny, jakoby když on by chtěl, třeba oproti Dotě, kde jsou všichni hrdinové free to play a záleží jen prostě na tobě vlastně, co si vybereš. Myslím si, že to je něco, co tlačí tyhle hry hodně dozadu, jak LoLko, tak Heroes of the Storm, že v podstatě to funguje i trochu na tom pay to win
typu jako i Hearthstone, prostě ty kartičky, pokud chce mít někdo ty legendární kartičky, tak do toho prostě ty peníze časem vrazit musí. Právě. Nemyslím si, že je to dobrý postup, protože i Dota s tím, co udělala, měla docela velký income jenom z těch kosmetických itemů. A myslím si, že když člověk není ze začátku omezen tím, co může hrát, je to pro něj ta hra mnohem příznivější, mnohem zajímavější, než když po něm chce furt nějaký peníze, nebo ten gameplay time, aby si na ty veškeré věci vydělal, no. To s tebou určitě souhlasím, no. Vlastně slyšel jsem od hodně hráčů, kdy vlastně říkali, že když vyjde nějaký hrdina v LoLku, tak a je to nějaký, já nevím, jak se mu říká, AD carry, tak vlastně převálcuje vždycky celou hru, pokud za to člověk hraje aspoň, nebo rozumí té hře aspoň trochu, tak vlastně většinou si ani nikdo neškrtne, no. Jo, to je způsobený je to dvěma věcma, protože samozřejmě nový hrdina není ještě úplně balans, jak by bylo zapotřebí. A na druhou stranu ty soupeři na něj nejsou úplně připravený, takže se to stává docela často a oni to prostě časem nerfnou, časem prostě se to zařadí do těch běžných hrdinů a je to v pohodě. Takže v pořádku, já si myslím, že takhle to prostě je a člověk to musí asi akceptovat, no. Rozumím. Chtěla bys třeba něco vzkázat svým fanouškům, nebo kdyby třeba se na tebe mohli podívat, když hraješ, vlastně udělat si takovou malou reklamu na svůj stream nebo na svůj fanpage na Facebooku, tak jestli chceš, tak teďka jakoby je taková možnost. Jo, děkuju, tak určitě pokud máte zájem mě sledovat, moji tvorbu nebo nějaký herní věci, tak to mám všechno na jedné stránce, je to stránka na Facebooku, jmenuje se Germia. Kdyby vám to nešlo najít, tak to dáte jenom dat Germia a v podstatě mě najdete na Twitchi jako dat Germia, na Instagramu, v podstatě na DeviantArtu, úplně všude, kde si vzpomenete, tak dat Germia a najdete mě. Takže neměl by být problém. Nevím, jestli mám mezi sledujícími nějaké fanoušky, ale určitě budu ráda, když se třeba kouknete na to, co dělám a třeba zanecháte nějaký dojem, protože myslím si, že veškerá kritika může být prostě prospěšná. A prostě budu ráda, když se zastavíte a podíváte se. Tak já ti určitě přeju mnoho úspěchu do budoucnosti. Doufám, že vyhraješ nějaký ten zápas i v CSku, protože teď jsem koukal, že tady na své facebookové stránce máš ocenění vlastně převážně z těch CODček. Přesně tak. Tak doufám, že se tady brzo objeví i nějaké to CSko. Jo, já doufám taky. Moc děkuju za rozhovor, tobě taky přeju mnoho úspěchu a moc díky teda. Měj se krásně. Jo, ty taky. Ahoj. Ahoj zatím. Tak tohle to byla, dámy a pánové, Germia, hráčka CSK momentálně. Jak jste slyšeli, tak trénuje i na Overwatche, nebo asi bude, jelikož vlastně Blizzard z toho plánuje udělat kompetitivní hru. Já osobně jsem ji zkoušel na Road to BlizzCon, zkoušel jsem ji i včera v Alze, v Gaming Centru. A musím říct, že je to opravdu zábavná hra a vlastně kde se tam spájí prvky FPSek a různých takovýchhle mechanik, kdy ty hrdinové mají i vlastní ultiny a můžete tam třeba vytvořit zeď, strašně zajímavá hra a těším se na ní, no. Nicméně tímto bych chtěl ukončit tento stream, tak